V Mladé frontě Dnes pracoval víc než 20 let a odešel 3 roky předtím, než Babiš přišel. Jeden z novinářských bardů, který to chtěl zkusit v politice. Kampaň i senátní volby jsou pořádným adrenalinem. Naučíte se nové věci, které vás obohatí. Bez ohledu na to, zda zvítězíte nebo prohrajete, řekl tehdy před 7 lety. Prohrál. A vrátil se k novinařině. William Buchert, mým dnešním hostem. Vítejte. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techicí. Osobnost Plus. Nejprve prozrajte, co vlastně žene někoho, kdo pracuje 20 let v tehdy ještě prestižních novinách a dostává tam prostor. Co ho žene k tomu, aby odešel? Já jsem v Mladé frontě Dnes vyměnil asi 7 pozic různých, pak jsem byl zástupce šéfredaktora, dělal jsem sobotní rozhovory, takže toho prostoru bylo skutečně hodně. Bylo to i dobře ohodnocené, samozřejmě, ale já jsem cítil, že 20 let už je moc vlastně v jedné firmě mediální, tak dostal jsem nabídku z Reflexu dělat zástupce šéfredaktora a mně se naivně zdálo tehdy, že když je to časopis, týdeník, takže tam vlastně budu mít méně práce, což byl můj teda velký omyl. Ale... Bylo tam víc práce než v Mladé frontě? No samozřejmě, protože Mladá fronta, nehodnotím, jak je dnes, v jakém stavu, ale... Byla velký podnik, bylo tam 300 lidí, na všechno byli lidi takzvaně. V Reflexu je málo lidí, bylo málo lidí. Takže jste si byl sám sobě písařkou, produkční archivářem. Asi tak. Všechno museli se dělat i jiné práce, o kterých jsem si myslel, že se nebudou muset dělat. Stejně byste nejspíš 3 roky na to odešel s příchodem Andreje Babiše, nebo vy teď trošku rameny naznačujete, že byste možná neodešel za Babiše? Já nevím. Určitě není pan Babiš někdo, koho bych podporoval, to z mých článků je vidět, ani bych to nikdy neudělal. Samozřejmě bych zvažoval, jak funguje ta redakce, ale těžko říkat, dělat jasně, tady haura a říkat, já bych odešel, asi bych odešel. Jasně, mě šlo o to, jestli sám o sobě fakt, že ty noviny začal vlastnit člověk, který zastával nejvyšší pozice ve státní exekutivě, by vás nepřiměl odejít. Sám tento fakt. Já jsem kdysi poznal, když jsem byl v cizině, jednoho takového známého italského novináře, ten dělal v deníku Il Giornale v Miláně a to patřilo Berlusconimu. Mm-hmm. Myslím si, že ten člověk byl úplně skvělý po novinářské stránce a taky mi vysvětloval, jak oni se s tím vyrovnávali, protože samozřejmě nějaké tlaky asi tam budou. Jaké, to já nevím, ani to nechci komentovat, no, ale... Prostě myslím si, že bych odešel samozřejmě, protože politicky by to ideově spíš by to nehrálo. No ten lehký v uvozovkách rozdíl mezi Babišem a Berlusconim spočívá v tom, že Berlusconi se nejprve stal velkopodnikatelem v médiích, byl úspěšný 19-20 let a pak se dal na politiku, zatímco Andrej Babiš přišel a zakoupil média, aby se stal úspěšným politikem. To je velký rozdíl, že? Je v tom samozřejmě rozdíl a já si myslím, ale že to bylo logicky, ten krok koupě velkého vydavatelského domu, protože to se v politice pak vyplácí samozřejmě. Říká William Buchert, novinář u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus. Jak jste se mimochodem díval na to, jak se ta redakce Mladé fronty obměňuje v ty následující roky, nejen personálně, ale jak se fakticky mění obsah toho listu? No obsah se určitě změnil, protože třeba na straně 1 dneska jsou články, které já, protože jako zástupce šéfredaktora jsme se střídali v tom, kdo bude mít tu službu celodenní a bude zodpovídat za ten obsah redakci. Tak já si myslím, že já bych tam skutečně dával jiné věci, podstatnější věci, důležitější věci pro tu zemi, protože tak ty noviny byly profilované. Jasně, ale to je jediný rozdíl, který vidíte, že z vašeho pohledu dávají na první stranu ne tak důležité věci, jako se tam dávaly dřív. Vy jste nikdy v těch novinách po příchodu Babiše neviděl nějaký nástroj k něčemu? Viděl samozřejmě, to se, víte co, ale podle toho, jak mě to tak učili ve škole a já jsem to učil mladé novináře na různých školách, když zprávu zpracujete podle svého a dodáte tam něco, jak si to představujete vy, tak ten výsledný efekt samozřejmě může být různý, i když píšete o jedné věci. Já si myslím, že Mladá fronta se začala míň věnovat politice a asi je to záměr vlastně, že občas tam něco o politice jen a ne tolik, jak by si to tak velké noviny podle mě zasloužily a to je podle mě ten záměr. To, že lze podat jakoukoliv zprávu, samozřejmě z různých úhlů, nepopiratelná pravda, ale tady možná šlo spíše o výběr zpráv, o to, co vůbec půjde do tisku. Já si myslím s dovolením, že to je opačně, že ne to, co tam je, co tam je není. Tak zásadní, ale co tam není. Přesně tak. A to si myslím, že v tom vydavatele ovlivňují média. Spíš, co tam někdy není. A je to z tohoto ohledu, který jste právě zmínil, je tedy podle vašeho názoru Mladá fronta dnes nástrojem? No tak každý vydavatel sleduje nějaký cíl, ale já to považuji za úplně normální. Český rozhlas taky je veřejnoprávní instituce, má svůj kodex, status a nevím co, tak podle toho pracuje. Takže každý vydavatel asi má nějaká přání. Jasně, ale pardon, já tady do toho musím vstoupit, ale snažíme se nebýt nikoho nástrojem, že? Když to tak vypadá, tak je to omyl, který je odstraněn, ale v okamžiku, kdy Andrej Babiš jako ministr financí, jako premiér vlastní noviny, které publikují to, co jemu nahrává, tak to je přece jiná story. No samozřejmě, že je, protože je v politice současně. Tak to musí být jiná story, ale na druhou stranu já myslím, že by se nikdo neměl divit tomu, že když někdo vlastní nějaké médium, tak ho nějakým způsobem představuje, prezentuje, tak asi... No, ale může se divit tomu, že velké médium vlastní nejmocnější muž zemi. Můžeme se tomu divit, na druhou stranu ve světě to není nic důležitého. Tak kromě Berlusconiho máte koho? V Tajsku třeba premiér vlastně. Neříkejte, že nás chcete přirovnávat Tajsku. Nepřirovnám, Tajsko je relativně v Evropě, normální země. Ne, jasně, ale v západní Evropě nebo v zemích, které se prohlašují a jsou demokratické západním střihem, abychom si rozuměli. Rozumím. Tak tam máme nějakého takového politika? Myslím si, že ne. Ale samozřejmě existují státy, které třeba v tom dělají nějakou jinou práci, třeba v Polsku. Já jsem několikrát byl v Polsku, díval jsem se večer na hotelu na televizní zprávy, 13 zpráv v hlavní relaci, to je státní televize dneska, dá se říct, ta polská, a 13 zpráv, z toho 12 bylo vlastně o tom, co dělá vláda. No tak vidíte, nevlastní to žádnej oligarcha, a přitom podle mě to vysílání je ještě daleko horší, než to, co píše Mladá fronta. Souvisí možná se stavem celkovým v Polsku, v polské společnosti, v polské politice a v polských médiích, není to tak? No a na druhé straně jsou v Polsku média, třeba Gazeta Wyborcza, která je úplně proti vládě, pak jsou jiná média, která straní někomu jinému, takže ta pluralita je tam zachována, ale je divné, že stát si přivlastnil tu televizi. Takže to veřejnoprávní. No jasně, ale tím proběhla celá řada článků. Takže ale ty metody, jak se k tomu dostat, jak vyprofilovat to médiu, jsou různé. Ale aniž bych tohle chtěla zpochybňovat, to je samozřejmě pravda, ale já se spíš snažím dopídit toho, jestli z vašeho pohledu je tahle snaha o ovlivňování, a zmínil jste tady Polsko například, tak je, jestli... Nebo Maďarsko je to taky. Tak jestli je to systém, anebo je to chyba systému? Já si myslím, že to je chyba systému, samozřejmě. Říká William Buchert, novinář, který je dnes v Osobnosti Plus. Co vás vlastně v tom roce 2012 na politice lákalo? Proč jste to chtěl zkusit? Tak politice jsem se věnoval vlastně i při té práci celý život. Dělal jsem 5 let Mladé frontě dnes rozhovory většinou z politiky velké. To prostředí jsem znal, přestože jsem už dost starý, tak musím říct, že možná mám takový někdy idealistické myšlenky, tak jsem si myslel, že třeba v politice můžu přispět k tomu, že bych něco změnil. Já vím, že to zní jako hrozná fráze a taky to je fráze, ale myslel jsem si, že třeba kdyby se tam dostal, že můžu udělat některé věci, které podle mě jsou správné nebo by byly lepší, než se tam dělají. Kandidoval jsem do Senátu tehdy. Vzalo vás to, že jste neuspěl v tom souboji? Určitě, samozřejmě, protože ta kampaň, to je vypjatá věc. Investoval jsem do toho taky nějaké svoje peníze, čas, energii. Moje rodina samozřejmě mě podporovala. Takže jo, vzalo. Člověk cítí takový, že nabídka podle mě byla dobrá. Voliči to neocenili, naprosto to respektuju. Ale bylo to pro mě poučení takové. Vedly se debaty mezi novináři samozřejmě o tom, proč jste dostal dobrý obvod pražský. To bych neřekl, že jsem dostal dobrý obvod. Já jsem měl kandidovat původně na jiném obvodu, tam, kde bydlím. To se pak změnilo. Dokonce jsem o tom ani nevěděl, to jsem se dozvěděl až poté. Ale protože jsem kandidoval s podporou TOP 09, ne jako člen, ale s podporou TOP 09, takže si myslím, že naopak obvod Praha 8 je těžký, protože jsou tam letňany v Senátu. Ne, já jsem narážela, že je to pražský obvod, že jste nemusel tam bylo takové jedno překvapení, které nikdo nečekal. Poprvé v historii do Senátu v Praze do druhého kola postoupil komunista, to bylo tehdy pan Dolejš. A musím říct, že s tím jsem ale vůbec nepočítal. No a to mě v podstatě vyšachovalo. Já myslím, že v době, kdy jste do té politiky chtěl jít, tak jste jasně naznačil, že ať ten pokus dopadne jakkoliv, tak v politice zůstanete přímo, cituju, v TOP 09 se chci angažovat, i kdybych neuspěl v senátních volbách. Neberu to jako jednorázovou akci, jímž výsledkem má být 6leté léno. Beru svoji účast v politice jako běh na delší trať. Takže jak dlouhá byla ta delší trať? No, moc dlouhá nebyla, z jednoduchého důvodu. Jednak jsem se tam nedostal, pak samozřejmě se objevili lidi i v té straně, který mě úplně nekonvenujou. Já myslím, že ta strana se postupně posunula z takové rádoby konzervativní, jak se profilovala a jak vznikla, až do nějaké pro mě moc liberální. Já sdílím trochu jiné názory, takže myslím si, že nakonec jsem se neangažoval, protože to byly nějaké osobní vztahy nebo problémy. Jasně, ale jenom já nechci píchat do starých záležitostí. Jo, ne, mně jde o to, jak vlastně člověk může v politice komukoliv věřit, když v okamžiku, kdy tam nastupuje jeden z nás, tedy novinář, a řekne, pro mě je to běh na dlouhou trať, ať vyhraju nebo prohraju, chci a budu s nima pracovat. A pak prostě jen pokrčí rameny a řekne, mě to nekonvenovalo. No, mě to konvenovalo. Já říkám, že postupně. Já jsem se nevrátil hned do médií, asi až za rok a půl. Říkám, byly tam nějaké osobní problémy a to pak jako musíte nějak řešit uvnitř, jako sebe vlastně. A když se ptáte, ale na to odpovím, já věřím některým lidem. Proč bych jim nevěřil? Ale nejde o to, jestli vy věříte některým lidem, ale jak s čistým svědomím něco vyhlásíte a za rok na to, dejme tomu, prostě řeknete, tak sorry, už to tak není, mám osobní problémy s někým. No tak já nebudu opakovat, co říká prezident Zeman, že jenom blbec nemění svůj názor. Změnil jsem názor, protože samozřejmě, že bych nepostupoval tak, jak postupujou některý lidi, že se někam dostanou a pak na ty, co ho podporovali, se vykašlou. Takhle jsem to myslel. A nepadají na vás někdy, jako na novináře, chmury, že ti lidé, které zpovídáte, mění ty názory jak na běžícím pásu a vlastně nic v této zemi, nic, co kdo řekne, abolice nebude nikdy a tak dále, nemusí být dodrženo pod tou úplně jednoduchou zástěrkou, prostě změnil jsem názor, s někým jsem si nerozuměl, to jen parafrázuju, nebo takhle jsem to nemyslel. Rozumím. A tak dále. Já se za nic neschovávám, já ten výrok jsem řekl, tak to je. Říkám, že jsem změnil názor. Myslím si, že ale za 30 let, co píšu, nebo co jsem dělal, v málo kterých věcech jsem změnil názor. Spíše si myslím, že z 95% jsem ho nezměnil. A v této věci jsem ho změnil. Prostě tak to je. Mimochodem, máte jako novinář, který to tolik let sledoval, máte pocit, že i ta partaj, za kterou jste potom neúspěšně kandidoval, že může tak trochu za ten bombastický úspěch Andreje Babiše? No já si myslím, že program Antibabiš od začátku, jsem to kdysi psal několikrát, že vlastně je špatný program, že jemu to pomáhá. Já si myslím, že strany, které jsou v opozici, by se měly věnovat podle mě důležitějším věcem. Je tady třeba 1 milion živnostníků, živnostenský zákon, nebo se novelizuje jako na běžícím pásu. Člověk neví vlastně, co má dělat, jak má dělat, na co se má připravit, problémy s bydlením, s infrastrukturou. Řešíme pořád Čapí hnízdo, takže já si myslím, že nakonec program Antibabiš pomohl Babišovi. A myslíte, že v programu Antibabiš hodně participoval člověk, který vás, jak se hezky česky říká, nadraftoval do senátních voleb? Pokud myslíte Miroslava Kalouska, no určitě. No. A s ním jste se neshodl o tom, jak dál, nebo až s jeho nástupci? Ne, to byli jiní lidi než Kalousek. No a jinými slovy, ale Mirek Kalousek... A nebyli to ani jeho nástupci, už ty přišli až potom. Jasně. Jestliže Miroslav Kalousek neustále jel, jak vy jste řekl, ten svůj program Antibabiš, tak výrazně Babišovi pomohlo. Reflektuje to dnes podle vašeho názoru nějak? Ne, já myslím, že to reflektuje výsledky těch stran, které to dělají. Protože já si myslím, že premiéra Babiše nezastaví program Antibabiš, ale nějaká skutečná alternativa toho, co by mohlo být místo něj, a to není. Jasně, ale když jsem se ptala, jestli to reflektuje podle vašeho názoru Miroslav Kalousek, tak jsem myslela tím, jestli to pochopil podle vašeho názoru a už se chová tak, že nepřítel tady není Andrej Babiš, ale nepřítel jsou věci, které zavádí. No tak pro něj samozřejmě je nepřítel Andrej Babiš, to je vidět, ale myslím, že to nepochopil, že v tom, podle mě, to není jenom TOP 09, to jsou i ostatní strany, ODS třeba, nebo Lidovci, STAN, ty podle mě jedou to samý, nevím, co jedou Piráti, protože to je pro mě takové nepochopitelné trošku celé, ale taky jako... Samozřejmě našli si cíl, protože si mysleli, že v těch volbách jim to může pomoct. To se ukázalo, že ne. A myslím si, že nedokázali to změnit, ani že to nepochopili, že to mají změnit. S tímhle, jak popisujete českou politickou scénu v tuhle chvíli, je někde na horizontu viditelná změna? A myslím i třeba na dalekém horizontu, ale vidíte ji tam? Nevidím, ale určitě bude. Samozřejmě ani premiér Babiš tady nebude do nekonečna. Tím nemyslím, že mu něco přeju zlého, jako třeba zdravotně a podobně, ale to prostě v politice to kyvadlo určitě možná i nečekaně se může někdy vychýlit. Zažili jsme to za posledních 30 let několikrát. Ale teď momentálně ta výchylka toho kyvadla Nevidím. Myslím si, že vyhraje příští volby, otázkově s kým bude skládat vládu, protože jestli ČSSD se dostane vůbec do sněmovny a podobně. Myslím si, že to bude ještě složitější než teď. Jak je podle vašeho názoru, pane Bucherte, vlastně ten stěžejní, zcela zásadní a největší problém české společnosti? No zase to bude znít trošku jako fráze, ale já si myslím, že my jsme země, která je relativně, není ani malá, ani velká. Z minulosti samozřejmě jsme měli nějaké přednosti od průmyslu a vzdělanosti lidí a podobně. A myslím si, že v tom se ustrnulo vzdělávání. To podle mě pořád je takové mentorování ve většině škol, ne všude samozřejmě. Takže ty školy vychovávají podle mě lidi, kteří jsou jakoby přizpůsobivější, podajnější, málo si dokážou vyprofilovat víc svůj názor, aby se dokázali prosadit. Takový jsou a je jich hodně, ale ty možná nejsou mimo politiku, spíš si myslím, nebo odejdou do ciziny, když jsou mladí většinou, ne moc, na rozdíl od jiných zemích, a takže vzdělávání, pak si myslím, že chybí taková vize, jako měli v jiných zemích, Švédsko, Finsko. Za 20 let uděláme tohle, ale skutečně, že to uděláme. Ne, že příští vláda to změní, což je u nás běžné. Tak četl jsem knihu pana Babiše o tom, jak sní, a nevím, co v tom se stalo vlastně. Jak pokročila digitalizace nebo takové věci, ve kterých jsou některé země kilometry před náma. Takže si myslím, že chybí taková jako soustavnost, konzistence, že prostě, jo, nic proti Karlu Gottovi, umře Karel Gott a 2 týdny se mluví o nějakém pohřbu. No v pořádku, tak byl to legendární zpěvák, ale prostě myslím si, že skutečně ty důležité věci jsou neustále překrývány něčím. No ale kdo je překrývá? Například no tak samozřejmě vláda, ale bohužel si myslím, že v některých věcech i opozice tím svým neprogramem, bych řekl. No a vláda tou nevizí. Ona říká, že má vizi a já myslím, že ji má na papíře, ale že vlastně neexistuje. A vy jste ji četl? Právě se ano, nějaké četl. Vize byly přijaté, národní programy se to jmenuje a podobně do roku 2030, na tom se pracuje. Jasně, ale viděl jste na tom spojení premiéra, na té až, no řekněme, super rychlé reakci na úmrtí zpěváka, které se zmínil, že o to tady jde především? Ano, já si myslím, že to šlo o získání politických bodů. Takže to pak se do toho, bohužel přišla smrt paní Chramostové, tak jak já říkám, paní Chramostová, jak víme z minulosti, nebyla svatá a Gott nebyl ďábel. Ale prostě samozřejmě Gott přečuhoval na dostatné lidi, tak se toho politici zmocnili tak, jak se toho zmocnili. A myslím si, že přestože třeba pan Babiš, který dost často mění názory rychle, tak nejdřív státní pohřeb, pak pohřeb s podstami, tak i tak mu to připíše body u jeho voličů. Takže byl to podle mě politický kalkul. Říká novinář William Buchert, který je dnešním hostem Českého rozhlasu Plus. Já když jste měl ten svůj pokus o účast v politice, tak jsem nemohla nevzpomenout na vašeho bývalého kolegu Martina Komárka. Tomu se to povedlo, ale... Co? No, tak dostal se do Poslanecké sněmovny. A... Co se mu povedlo dál, to nevím. Asi nic, ale... Ne, já jsem se vás právě chtěla zeptat. Nepřipadalo vám zvláštní, jak vtipně a ostře psal texty o Andreji Babišovi do chvíle, než za něj kandidoval? U Martina Komárka mi to nepřišlo zvláštní. Myslím si, že pokud jsme mluvili o tom, že člověk dokáže změnit názor, takže on je měnil víc. No a byl by pro vás takovýhle Martin Komárek novinář důvěryhodný, kdyby v tuhle chvíli psal pro jakýkoliv denní tisk politické komentáře? Víte co, jako já dávám jeden příklad. Existuje takový člověk extravagantní z našeho pohledu, Boris Johnson, dnešní premiér britský. Ten byl poslancem dolní sněmovny a současně šéfredaktorem politického časopisu. No to, kdyby bylo u nás, tak se všichni zblázní. Tam to je normální v takové demokracii, ale, jako je Británie. Ale všimněte si, že jsem se ptala na něco jiného. No, já vám odpovím. Byl by pro vás důvěryhodný takový kdyby Martin Komárek jako novinář, kdyby v tuhle chvíli... Podle toho, co by psal? O politice. No tak on se vrátil, on skončil v Poslanecké sněmovně a znova píše, pokud vím někde v deníku nebo co. Co píše, to nevím, protože to nečtu. Myslím deník, tak třeba nějaké názory, nemůžu komentovat, co píše teď, protože to nečtu. Ale o tom se vůbec nebavíme. Já se omlouvám, že vám do toho já takhle tomu rozumím. Skáču. Prostě tak, je pro vás důvěryhodný novinář? Podle toho, co by psal. Nad jednotlivým článkem bychom se museli pobavit o tom. To znamená, že nemůžete říct, že politik který tak dlouho, několik let, kopal za jistou politickou stranu, jistý směr a pak si sedne a bude psát o politice, takže vlastně to není dobře. To nemůžete Já říct. Si myslím, že existují politici, kteří píšou o politice dobře ve světě, že takový jsou, že je najdeme, že to dokážou nějak propojit a nikdo jim to nevyčítá. Já si myslím, že v tom jsme papeštější než papež v Česku a každý ať si dělá samozřejmě, co chce, záleží podle toho, podle mě, jak to dělá. Říká novinář... Já si myslím, že teoreticky, ne to prakticky, že se... Máme 10 vteřin. Že se mohl vrátit a může to zkusit znova. Novinář William Buchert byl dnešním hostem Osobnosti Plus. Já jsem tomu ráda. Moc díky, že jste Děkuji přišel. Za pozvání. Nashledanou. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techecí.